Česká výsledková sezóna právě skončila. Jak se dařilo firmám, které se obchodují na parketu pražské burzy po hospodářské stránce? O tom si budu povídat s Petrem Bártkem z České spořitelny. Ahoj. Ahoj. Kdyby si měl ukázat na pomyslné vítěze české výsledkové sezóny, které to jsou? Já si myslím, že tato výsledková sezóna měla jednoznačného vítěze. To byla Komerční banka. Té sice klesl meziročně čistý zisk asi o 23%, nicméně mezi čtvrtletně se už jednalo o stabilizaci zisku a to investory příjemně překvapilo. Viděli jsme v podstatě pozitivní vývoj na všech výnosových položkách, ať už na úrocích nebo i na výnosích z poplatků. A celkem solidně také rostly objemy poskytnutých úvěrů, ať už hypoték nebo i korporátních. Takže celkově dobrá čísla a vypadá to, že Komerční banka by stejně jako česká ekonomika se mohla výsledkově odrazit ode dna. A i když ty akcie už v poslední době celkem hodně vyrostly, tak my držíme svoje doporučení akumulovat, cílovat se na 4600 korun a bereme to jako dlouhodobou sázku na oživení české ekonomiky. Druhým takovým titulem, který už není tak výrazný, ale pořád si myslím, že pozitivně překvapil, byly akcie Telefoniky, kde opět došlo k meziročnímu výraznému poklesu o téměř 20% na čistém zisku, 8% na provozním zisku. Bylo to ale trošku lepší, než se očekávalo. Především investoři nevěděli, jak dopadne akce Telefoniky s novými free tarify, s těmi neomezenými tarify. Dopadlo to teda lépe, než se čekalo. V podstatě zákazníci si hodně brali ty dražší tarify, což pomohlo omezit ten propad. A především Telefonika řekla, že na třetí čtvrtletí očekává dokonce pozitivní přínos tady těchto nových tarifů do výsledku. Takže tyto čtvrtletní výsledky byly celkem pozitivní. A jak se díváš na kurz Telefoniky? Tak tady to s naším výhledem už ne tak jednoznačné, jak s Komerční bankou. Máme doporučení redukovat s cílovou cenu 280 Kč. Myslíme si, že v nejbližší době bude asi obchodování na Telefonice poměrně volatilní. Jedna věc jsou ty celkem slušné čtvrtletní výsledky. Blíží se také dividenda 10. října, takže to kurz těchto akcí podporuje. Jsou tady také spekulace na potenciální převzetí. Je tady zájem investorů, ať už z Ruska, nebo možná i z Mexika. Na druhou stranu ale my máme velké obavy z aukce frekvencí, která bude na podzim a z potenciálního vstupu nového operátora, takže držíme na akci Telefoniky dlouhodobější doporučení redukovat. Byli vítězové a kdo byl poražený v české výsledkové sezóně? Abych vybral opět jednoho jednoznačného poraženého, jsou to akcie společnosti Philip Morris. Tady tuto společnost berou investoři obvykle jako velmi defenzivní, s dobrým dividendovým výnosem. Nicméně Philip Morris ukázal za první pololetí tohoto roku pokles zisku o 25%, při poklesu tržeb asi o 4%. Bylo tam vidět výrazný nárůst nákladů a i přechod konzumentům k těm levnějším značkám s nižší marží. Takže to investory určitě nepříjemně překvapilo. A když se podíváme na to nejdůležitější, což je dividenda, tak za první pololetí firma udělala čistý zisk v pouze něco přes 300 Kč na akcii, takže za celý rok lze očekávat dividendu někde kolem 700, možná lehce přes 700 Kč a to bude výrazný pokles proti 900 Kč loňský rok. Takže na akci Philip Morris držíme naše doporučení redukovat s cílovou cenou 10 470 Kč. Philip Morris, ještě někdo, kdo zklamal vás analytiky? Druhá taková firma, která nás moc nepotěšila, byla Fortuna, kde reportovala poměrně zajímavý nárůst objemu sázek, asi o 19%. Nicméně to nebylo až tak vidět na hrubém výnosu, který byl téměř nezměněn meziročně a provozní zisk potom poklesl. Bylo to horší, než jsme očekávali. Především bylo vidět, že Fortuně dlouhodobě klesá hrubá marže ze sázení. Je to způsobeno přechodem vlastně ze sázení ve stáncích na sázení online, kde jsou nižší marže. Takže my máme doporučení sice akumulovat, ale cílová cena už byla dosažena, to máme 98 Kč. A v podstatě od našeho doporučení investoři mohli získat téměř 40%, když započteme mimořádnou dividendu, kterou Fortuna vyplatila. A myslíme si, že v současné době už je čas z tohoto titulu vystoupit. Ty jsi nezmínil vůbec ČES. Jak dopad ČES?
ČES jsem nezmínil, protože jeho výsledky byly v podstatě přesně v souladu s očekáváním. Pokles asi o 11%. Firma také potvrdila svoje odhady na celý rok, takže čekají pokles čistého zisku 10% za celý rok. Akcie nějak výrazně ani na výsledky nereagovaly. V podstatě akcie ČESu teďka stepují na místě a vyčkávají na to, co udělají ceny elektřiny. My jsme tady lehce pozitivní, že už by se mohli začít zotavovat. Na druhou stranu je tady i příběh s volbami, kde sociální demokracie hrozí vyššími daněmi na například energetické společnosti. Takže to je taky další takový faktor, kde investoři prostě čekají na to, co se stane. O své názory na právě skončenou českou výsledkovou sezonu se s vámi přišel podělit Petr Bártek z České spořitelny. Díky. Díky za pozvání.